praprababičku. Král vytáhl na čaroděje s celým svým vojskem, ale zlý čaroděj byl mocný a díky své hole neporazitelný. Král se ale nezalekl. Tajně se mu podařilo dostat do čarodějova hradu a kouzelné holo se zmocnit. Čaroděj byl poražen a utekl. Říká se, že dodnes žije v zapovězeném lese. V zapovězeném lese? Ano, kdo do něj vkročil, už ho nikdo nikdy nespatřil. Tak, a teď už víte, jak statečný byl váš prapradědeček. A byl bych moc rád, kdyby se tohle už nikdy neopakovalo. Ale já to nebyl. Já taky ne. Princové by neměli znát. Já přece nelžu. Já taky ne. Tak běžně. Jeňa neříká. Dej pozor, Duka. Počkej. Co se tam tak válíš? Já už vím, protože jsi prohrál. Všechno v pořádku, vaše výsosti. Takhle bys neměl se svým bratrem mluvit. Nezapomeň, že to je tvůj budoucí král. Na to rozhodně nezapomínám. Náhodou na to myslím skoro pořád. Neboj, pro tebe taky něco najdeme. No jistě, ministr, rádce, anebo se můžeš věnovat dobročinnosti, jako tvoje maminka. Ano, jako já. Příští týden budeme razit nové mince. A rozhodl jsem se, že na nich nebude můj portrét, ale portrét následníka tvůj. A nemohl by tam být se mnou i Karel? To nejde. Tradice je tradice. A na nějaké jiné minci? Ne. Možná na stříbrňáku, to by šlo, ne? Na měďáku. Já budu na měďáku, na blbým měďáku. Ale bude vám to tam nádherně slušet, pane. Bude to váš takový miniaturní portréteček. Aby se mnou platila nějaká chamrať? Za kolik je ten chleba? Za jednoho Karla? Spíš za 3, pane. Dneska toho za jeden měďák už moc nekoupíte. Pákosta, kdyby ses chtěl čistě teoreticky někoho zbavit, jak bys to udělal? Myslíte třeba korunního prince? Řekněme. Úplně nejlepší by bylo ho někde klepnout, nebo poslat do války, nebo zecerovat. Ovšem, to se musí umět. To je ono. Ta tajemná komnata je plná kouzelných věcí, který prapradědeček ukradl čaroděj. Tam něco užitečného určitě najdeme. Ale jak se tam dostat? Určitě je zamčená. Já bych možná věděl jak, pane. Pákosta, co přesně si dělal předtím, než se stal mým slovem? Zámečníka, pane, ale na volné noze. Výsosti? Ústup. Výsosti, tam ale nikdo nesmí. To je teda místo, pane, to vám řeknu. Mlč, Pakosta. Pakosta, proč ty si u toho zámečnictví nezůstal? To je ta čarodějová hůl, kterou prapradědeček zlomil čaroděj. Tady určitě pro bratříčka něco najdeme. Žabí hlen, ježibabí roso, elixír neviditelnosti, elixír neporazitelnosti. A to je ono, elixír zapomnění. Když Jan zapomene, kdo je, Tak mu to ostatní připomenou. to už si ohlídám. Pane, ale to víno je archivní. Mlč, Pakosta. Všechno ven a jdeme. Všechno v pořádku, pane? To nejlepší. Hlídáš výborně. Jak se jmenuješ? Machovec, pane. Na tvé zdraví, Machovec. Ale dobrý den! Dobrý den, jak se jmenuješ? Jmenuji se... Magnifik. Jmenuji se Magnifik. To je materiál. Co děláš?
Tak si pamatuj, jsi voják, jmenuje se Machovec a držíš stráž. Nikdo se nesmí dostat do podzemí. A protože hlídáš výborně, nikdo tam ani nebyl. To je tak všechno, co potřebuje vědět. Dobrý den, můj pane, můj budoucí králi. Nech toho. Jen jsem ti přišel říct, že už vím, co budu dělat. A taky jsem se podle toho zařídil. Přiznám se, že mě vždycky trápilo, že mi ten trůn závidí. Ale prosím tě, k čemu trůn? Vyrážíš na projížďku? Mohu se přidat? Podej mi potěšení, bratře. Kam pojedeme? Co to bude k zapovězenému lesu? Nebo se bojíš? Jedeme. Pane, žádáme novou přestávku. My už nemůžeme. Pohodí, pakosta. Musíme to nechat spravit, ještě se někdo ovinem vleze. To je nějaký pitomec. I ty musíme chránit. Ale tohle, to je materiál. Dáš si? Co to je? Víno? Vynikající ročník. Připět si takhle u zapovězeného lesa, to bude nezapomenutelný zážitek. To bych netvrdil. Dobrý den! Ale dobrý den, kdo pak račte být? Já se jmenuji... A není to jedno, na jménu přece nezáleží. Prosím vás, nevíte, co tady dělám? Jenom naším královstvím projíždíte. Máte namířeno na západ. Přes tamhle to vás... To je vaše. Máte v tom vynikající víno. S Bohem, příteli. Korník princ Karel, budoucí král této země. Jaká čest. Ale jděte. A hlavně už jděte. Přímo do lesa. A jistě. Linci, Jane. Hrozné neštěstí. Jan se ztratil v zapovězeném lese. Cože? V zapovězeném lese? Co ho to napadlo? To jsem mu taky říkal. Bratříčku můj milý, nechoď tam. Ale on mě vůbec neposlouchal. Prostě se otočil a běhl přímo do lesa. Co budeme dělat? Musíme ho najít. Já půjdu. Ty ne. Ty? Ty by si šel nahledat a riskoval svůj život? Ano, je to přece můj bratr. Bude to nebezpečné, ale pro bratra budu trpět rád. Haló. Aho. Dobrý den, máte hezký řetízek. No. Co to je? Je další dědoušek a ten i mluví, kolik vás tu je. Jak jsem sem dostal? Po té pěšině. To není možný. Jste už dávno měl být strom. Opravdu. A proč? A mě to dělat nelezl a neotravoval mě. A toho nenapravíme. Ty máš rád. Mare. Můžu vám nějak pomoci, dobrý muži? Stůj a nedívej se. Když vám to udělá radost, dobrý muži. Dobrý muži ne. Ty máš... Tam je úplně vymeteno. A jo tu. A je vymeteno. Ty jsi se moc chytrý. O tu na au ova neujo. Co to je za nesmysl, že na prázdnou hlavu koza nefungujou? A jo. Ale já tam něco mám. Rozpoznám věci, třeba teď cítím sílu. To jsem já. Já si jenom nepamatuju svůj život. Já nechtěl vyzít pryč, to bude cestu. Srovneš takovému království. A tam mají draka. Živého? No já určitě by tě rád viděl. A teď... Koukej zmizet. Hůj. Děkuju. Tak, ještě kousíček. Uj. Vezmi už nějak zabavit toho koukání.
Co se ti stalo? Zhořel mi statek. Nemám nic. Jsem úplný žebrák. Já taky nic nemám, a co? V neděli jsem se měl ženit. Tak vidíš, máš ženu. Hned jak se to dozvěděla, svatbu zrušila. Tak to jsi měl štěstí. Neměla tě doopravdy ráda. Záleželo jí jen na tvém bohatství. Co já teď budu dělat? Já jsem ten nejnešťastnější člověk na světě. Doufám, že se nechceš utopit. To nejde. Já umím plavat. Jak se jmenuješ? To je strašné jméno. Cecil. To je pěkné jméno. Nechceš se napít, Cecile? Děkuji. Dobrý den. Zdravý den. Buď zdrav, už je to lepší. A co? Můžu, Cecile? Kdo je Cecil? No přece ty. Ale to je krásné jméno. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ale je tu krásně. Dobrý den, vzácný pánové. Vzácný pane, na tomhle Holonkovi nic vzácného není. Máte volné pokoje? Jistě, Holonku. Milá matko, milý otče, píši vás z hostinné jeskyně, kde jsem se musel uchýlit před sněhovou bouří. Bratry jsem zatím nenašel. Hledal jsem ve vodě, ve vzduchu, pod zemí i na zemi, ale bohužel zatím marně. S láskou a ústou váš druhorozený zatím. Ne, abys to psal, Filipe. Ne. Princ Karel. Kdo to je? Nevím. To byla naše princezna. Musí být obětována drakovi, jinak spálí celé království. Chudák princezna. To je ona, vyčte. Hostinská, pán si přeje čbán piva. Hned jsem tam. No, oni sebou ženská, pán není zvyklý čekat. Prosím. Doufám, že máte peníze. Máme peníze. Nevím. Jedni hosti bez peněz, druzí ani nepozdraví. A počkejte, paní Hostinská, nemohl bych si to třeba tady u vás odpracovat? A dělal jsi vůbec někdy v hospodě? To nevím, ale můžu to zkusit. Kudy se jde k tomu drakovi? Mohl bych si půjčit ten meč? Neblázni, vrať se, ty ten drak pobil celé vojsko. Co proti němu můžeš ty, sám? Já nevím, ale něco dělat musím. Nenechám princeznu samotnou proti takové obludě. S Bohem, Cecila. S Bohem. Co bejdáš, holoto? Kdo jsi? Já nevím, ale přišel jsem vás zachránit. To nejde, když mě to drak nenajde, spálí celé království. Nenechám vás sežrat. Necháš. Pust mě. A nebo ne. Umíš bojovat? Nevím. Pomoc! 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 Děkuju. Ty jsi zraněný. To je škrabnutí. Ale od draka. Je asi kouzelná. Dej si k ní přišel.
Děje se něco, pane? Zašpij se trochu. A proč? Nemůžeme přece přejít čistí a upravění jako ze škatulky po všech těch dobrodružstvích. To strádání bylo nesmírně obtížné. Hlad, zima, vichřice, ale pro bratra jsem trpěl rád. Co je to všechno platné, když ho stejně nenašel? Snad se cení i snaha. To jistě. Máš náš dík. Bohužel ten příběh má smutný konec. Konec? Ano, Jan se nenašel. Patrně je mrtvý a je na čase se s tím smířit a prohlásit všem, že následníkem trůnu jsem teď já. To se nám zdá předčasné. Nechali jsme vyhlásit, že kdo Jana najde, dostane bohatou odměnu a vděk celé naší rodiny. Zejména můj. To je zvláštní, že si nic nepamatuješ. Každý zná přece své jméno, odkud je a svoji rodinu. Určitě se ti muselo něco stát. Neupadl jsi? No. A nebo jsi někdy něco sněd? Jedl jsem polívku v hospodě. Já na to přijdu. Když nemáš jméno, budu ti zatím třeba říkat Honza. Když jsi zabil draka To by šlo. a napadlo ti někdy, že budeš králem? Králem? Já? Tak to mě teda nikdy nenapadlo. Ano, zachránil jsi mě. Můžeš požádat o moji ruku. Tedy jestli chceš, tatínek bude určitě souhlasit. Je? To asi nebude turnaj, když už mám ženicha. Jaký turnaj? No, to je taková tradice. Den princezněny zletilosti se pořádá královský turnaj o princeznu. A rytíř, který ho vyhraje, získá její ruku. A co když ho nemá ráda? No, ne každá tradice je úplně promyšlená. Nemáš něco k pití? Vypadá to, že ano. To je víno, to já nechci. Není tady někde studánka? Podívám se, zatím si odpočím. Víno, to je škoda vylít. Honzo, kde jsi? Ty kluku můj. Vydrž. Zdravím vás. Ty, co jsi zač? Nevím. Koně. Nám to nechce říct, nebo je úplně blbej. A každopádně by se nám mohl hodit. Mohl by jako plní omytnout ten les. A co vlastně děláte? Hledáme jednoho chlápka, ze sousedního království se ztratil korunní princ. A ten, kdo ho najde, dostane pěknou odměnu. Princ Jan. Neviděl jsem náhodou? Ne. A nechtěl by ses k nám přidat? Hledat ho do lesa. Tak jo, stejně nevím, co bych dělal. Nikoho nemám a nikdo na mě nečeká. Tak v tom případě Vítej mezi námi, příteli. Asi mají rádi černou barvu. a nebo mají smutek. Museli dát princeznu Drakovi. A neskusíme ji zachránit? Zachránit, ta už je stejně dávno sežraná. A co má znamenat zase tohle? Asi někdo princeznu zachránil. Tak to je hrdina. Holčičko moje. Stal se zázrak. To je nejšťastnější okamžik mého života. Ale no tak, Viktorie, neplač. Jestli tě má rád, tak se vrátí. Co když se mu něco stalo? Určitě se mu něco stalo. Musíme ho najít. Sama víš, že jsem poslal vojáky až k dračí jeskyni. Všechno marně. Co budeme dělat? Teď hlavně musíme uspořádat ten turnaj.
Ale já už jednoho ženicha mám. Nemáš tedy bohužel. Ale já někoho jiného nechci. Ano tak, horčičko, třeba se na něj ten tvůj hrdina přihlásí. Jestli je tak udatný, třeba vyhraje. Určitě vyhraje. Víte určitě, že je princ Jan tady? Říká se, že... Tak jdeme, ne? Počkej, to není jen tak. Víš, co se říká? Co se říká? Nic se neříká. Jdeme hned za tebou. Halo, princi Jane. Vypadáte hrozně. Halo, kde jste? Jak to, že už se tak pomalu? Za 100 let by už měli jít o placích. Ale já si počkám. Za chvilku si pustím celému světu. Je, Ajola. Ne, to snad ne. Co tu děláš? Vy mě znáte? Něco za draké. Tam už byl někdo přede mnou. Zachránil princeznu hrdina. Zase úplně vykomovený mozek. Kdo ti tohle pořád dělá? A co? Co tady děláš? Hledám ztraceného prince Jana. Neviděli jste ho? Neviděli. Přišel někam sem. Říká ti, že jsme ho neviděli. Jsem rozlič povedl ty. Bambola, co neví ani jak se jmenuje. Tohle jsem nám neměl. Co to je? Že se ptá. Mohl bych tady přespat, dobrý muži? Docela by mě zajímalo, jak dlouho ještě bude otci trvat, než nesouhlasí korunní prince. Skvělá rána, princi. Dej tam další. Nevidíš, že ten už je na trans? Co jsi to tam dal ty, hňupe? Máte velkou spotřebu vyhlášek. Královský turnaj. Vítěz dostane princezinu ruku. Víš, co to znamená? Že když tomu čase přidáme ještě naše království, tak už to bude docela velká... Říše, pane, a milý král. Teď ještě vyhrá ten turnaj a bude to. Ne, král. Tohle už vypadá na císaře. Řekni mu to. Ty si opravdu myslíš, že ten turnaj můžeš vyhrát? Jsem o tom přesvědčen. No já nevím, budou tam ti nejlepší rytíři. Jenže já mám elixír. Co máš? Natrénováno. Natrénováno. Jediná věc, co pro tebe můžu udělat, je ti říct, že dává svůj šánek ten čápeček. To vy umíte? Vy jste skoro jako nějaký čaroděj. Nějaký čaroděj. Jdeme na práci? Kdo to je? Princezna Viktorie. A proč pláče? To nevím. A je mi to jedno. Vždycky bude pořád. Kde ji najdu? Nesmíš furt tady, ale chceš jít odkamat, odkud jsi přišel. Koukni, když je Savel, půjdeš po té pěšině a tam vidíš hrad. To snad to znáš, ne? Ale pozor, začíná tam turnaj o její ruku. Turnaj o její ruku a nemohl bych se tam přihlásit? To je nápad. Tak to pomalu zabijeme. První kolo. A já budu mít vlastně pokoj. Ne, Junujej. To je brníčko, co? Tady mě to trochu tlačí a brní. To je v pořádku. Brnění musí brnět, jinak by to nebylo brnění. A pospěš si, aby to nezmeškal. Díky za všechno a s Bohem. Neříkej s Bohem, takhle se u nás nezdraví. Tak dobře, nashledanou. To už vůbec ne.
jeho veličenstvu prince Karla. Přijměte prosíme královské pozdravy od mých královských rodičů. Slyšeli jsme o vašem bratrovi, Ach, ano. A co jste slyšeli? že se ztratil. Ach, ano. Nebohý bratr. Moc mě těší, tedy pokud jste princezna. Připravíte mi komnatu? Rád bych si odpočinul po cestě a připravil se na vítězný turnaj. Sebevědomí vám tedy nechybí, princi. Toho mám na rozdávání. Připravíte mi komnatu? Pakostá. Pakostá! Zajímavý mlad. No, Tady ho máme. Elixír neporazitelnosti. Proč není strom a proč si říká lavice? Pozor, neužívat vnitřně. Co to znamená? Jako, že ty nesmíš vypít, hňupe. Dones ten dřevec. A máme to v kapse. Máte tvůj meč ze zdi. Musím. Počkej na mě. Zdravím. Rád bych se také přihlásil na turnaj. Líbí se mi moc vaše princezna. Kdo račte být? Já jsem rytíř hlavice z dřevěného království. Jo, tak vy jste rytíř. A kde máte sluhu? Tady jsem. Promiňte, že jsem se opustil. A ať se mi to víckrát neopakuje, sluho můj. Aspoň to bude nějaká zábava. Tímto prohlašuji rytířský turnaj, pořádaný na počest 18. narozenin naší jediné dcery Viktorie za zahájený. Ať vyhrajete nejlepší. O tom nepochybuj, tcháne. My jsme přišli do města spolu. Ano, A odkud? od Rybníka. Víc už si taky nepamatuju. V prvním kole k duelu nastoupí jeho výsost princ Karel a rytíř Kašpar. To je materiál. Pane, vy nebudete sledovat své soupeře? K čemu? Co pak si neviděl, jak ten Kašpar letěl vzduchem? To jsem viděl. K druhému duelu nastoupí rytíř Lorenz a rytíř Slavica. To seš ty. Jo, vlastně. Škoda, že to neviděla princezna. Ve druhém kole se utkají jeho výsost princ Karel a rytíř Herzman. To bučení je přejde, až tady mám krále. Neví, s kým mají tu čest. Přesně tak to, Kosta. Neví, s kým mají tu čest. K dalšímu duelu nastoupí rytíř Baltazar a rytíř Slavica.
Turnaj zůstal jen ti nejlepší, měla by se tam ukázat. A co princ Karel? Ten je mezi nimi taky, ale... Ale takhle to nemělo být. Mysleli jsme si, že se to ukáže můj zachránce. Místo toho si budu muset vzít toho nadutého pitomce. Holčičko, ale on ještě nevyhrál. Třeba rytíř Baltazar nebo ten Lavice. Kdo? Rytíř Lavice, šikovný mládenec. V boji o finále se utkají princ Karel a rytíř Lorenz. Jako druhý pár se o velké finále utkají rytíř Heřman a rytíř Slavice. To je můj zachránce, ten, co zabil draka. Ale já žádného draka nezabil. Podívej, tímhle jsem ti obvázala zranění. Nevzpomínáš si? Tatínku, maminko, co pak to nevidíte, je očarovaný. Ale ráda si ho vezmu i tak, tedy pokud bys mě ještě chtěl. Miluji vás od první chvíle, co jsem vás patřil. Tak, moment. Princezina ruku má dostat ten, který vyhraje turnaj. A turnaj ještě neskončil. Ale zabil draka, zachránil mě. Tenhle, když sám tvrdí, že žádného draka nezabil. A opravdu se jmenuje Lavice? A jsi rytíř? Žádný drakobejce, ale obyčejný lhář. Já nelžu, já jenom nevím, kdo jsem. A takovému člověku chcete dát ruku vaší princezny? Tatínku, prosím. Tímto prohlašuji, že ruku princezny dostane ten, kdo vyhraje turnaj. Měla jsem žízeň a ty jsi šel ke studánce provodu. Studánku si pamatuju. Tak co se stalo? Proč nese ten dřevec do komnaty? Asi se o něj bojí. Počkej tu, hned jsem zpátky. Proč není strom a proč se říká lavice? To nevím. Naštěstí si bratr nic nepamatuje. Bratr? Je to všechno vlastně strašně jednoduchý. Když zabiju Jana, budu ho mít na dosmrti z krku. A obě království budou moje. Prohrát nemůžu, protože mám tohle. Elixír neporazitelnosti. To je magnifik. Poslední souboj o ruku naší. Musíme ten turnaj zastavit. Karel nebojuje čestně, používá tohle. Fuj. Zahodil si důkazy. Poslední souboj o ruku naší výsosti princezny Viktorie nad jeho výsostí princem Karlem a rytířem Lavice je tímto považován za zahájení. To není fér. Bojovat se soupeřem bez brnění, to je fér. A princi Karole, už se našel váš ztracený bratr, princ Jan? Bohužel zatím ne. Ani se nikdy nenajde. Já ho taky chvíli hledal, bohužel marně. Pojďme to skončit, Lavičko. Souhlasím. Žádáme malou přestávku. Potřebuji nový dřevec. Vyberte si, naše dřece jsou stejně kvalitní jako ty vaše. To silně pochybuju. Navrhuji v finále rozhodnout večer. Prosím. Teda jestli ještě jediné přermluval, tak máš po starostech. Uvidíme. Já ti dám nedá. Zabiju tě a bude ze mě císař Karel IV. A nebo taky ne. Vyhráli jsme! Všechno jsme vyhráli!
Přijel jsem se podívat, jak se vede tomu našemu klukovi. Karle, co se tady válíš? Jane, jsi to ty? Já nevím, asi ano. Určitě ano. To je tvůj syn? Proč nám to neřekl? Nám tvrdil, že je lavice. Říkala jsem přece, že je očarovaný. Proč vám to neřekl Karel? Karle, proč jsi to neřekl? Protože to on ho očaroval. Dal mu lektvar zapomnění, má jich spoustu. Cože? To je přece za zakázané komnaty. Proč se jí asi říká zakázaná? Protože je zakázáno do ní chodit. Rozumíš tomu? Zakázáno. Nesmí se do ní chodit. Dobrý den. Já mluvím. Já taky. A není to škoda? Taková pěkná hůlka. Není, věř mi, není. A na co to bude? Přeci pro nemocná zvířátka. Tak to je roztomilý. Hele, tak co, jak to dopadlo? Vydal, ty mluvíš. A co jak dopadlo? Prý jsem ztratil paměť. To musí být tak nepříjemné. Ale za to jsem našel svoji princeznu. Je hezká. Moc hezká. Přišli jsme vás pozvat na svatbu. My rádi přijdeme. To je prapradědeček. Vypadá sympaticky. Porazil a zahnal zlého čaroděje. Tak to je hrdina.